Nevím jistě, jestli přes monitory a obrazovky cítíte to samé, co já, ten klid a pohodu, které sálejí tady z té krajiny. Krajina architektka paní Klára Salcman a její tým zkoumají, proč je okolí Blatenska a přilehlých obcí výjimečné. Mě moc těší, že je můžu v té práci podporovat. A výsledkem celého toho snažení by měla být žádost na zřízení přírodního parku. Unikátní na této žádosti je, že zastupitelstva 5 okolních obcí schválila, že mají zájem na tom, aby ta krajina získala jakýsi vyšší stupeň ochrany. Lidé, kteří tady žijí, mají tu krajinu prostě rádi. A pokud to všechno dobře dopadne a vznikne přírodní park Střední Krušnohoří, tak i to je teprve první krok. Krušné hory jsou vlastně jediné velké pohoří v celé republice, který nemá svoji chráněnou krajinnou oblast a přesto si ji zaslouží. Chráněná krajinná oblast není národním parkem, který chrání především přírodu, ale CHKO chrání i kulturní krajinu, kterou vytvořil člověk. Vznik takové chráněné krajinné oblasti by měl sice zabránit případným zvěrstvům na krajině, ale zároveň je obrovskou příležitostí pro přírodu, pro lidi, kteří zde žijí a podnikají, a taky pro rozvoj turistického ruchu. Jsem z podstaty optimista, tak věřím, že to všechno dobře dopadne a naše Krušné hory mají před sebou dobrou budoucnost.